Dobrý den, vítám vás v našem showroomu celomasivních postelí Montero zde na Vysočině na Starém Ransku. Stojím právě u postele Modern 14, která vyniká svým horizontálně tvořeným hlavovým čelem, které je velmi zajímavé, ale zároveň jednoduché, takže se potom postel hodí do modernějších interiérů. Celá postel je i hranatějších tvarů, což právě dodá té modernosti. Jak i u ostatních nebo u většiny postelí z kolekce Modern, je tady pěkně tvořeno to nožní čelo, které je vlastně tady hlavní část ze dvou částí, což za mě je zajímavost. Postel má výšku rámu 45 cm a výšku hlavového čela 98 cm, ale jako u všech ostatních postelí z kolekce Montero není problém s výškou hýbat. A to ji vyvýšit na 50 či 55 cm, potom nám roste i hlavové čelo. Samozřejmě můžeme mít provedení futon, což je i varianta bez hlavového čela. Zároveň si zákazník volí vlastní rozměry, tím pádem mu přizpůsobíme na přání šířku i délku celé postele. Pod postel Modern 13 je možnost zvolit ze tří typů úložných prostor, a to šuplíky, které se vytahují do stran, tím pádem nožní čelo se spustí až na zem, potom velký úložný prostor, který se vkládá právě pod celý rám té postele. Třetí variantou úložného prostoru je úložný prostor box, což znamená, že bočnici a nožní čelo spustíme až na zem, tím pádem nám vznikne největší možný úložný prostor, který je také bezprachový, což znamená bezúdržbový. Tato postel je zde u nás na prodejně vystavena v krásné krycí bílé barvě, pod kterou se skrývá buk z párovka. Samozřejmě není problém vyrobit postel v jakémkoliv jiném provedení, které se vám líbí. A my si je teďka všechny představíme. Veškeré celomasivní postele, které máme v nabídce, se vyrábějí jak z bukového, tak z dubového dřeva, které se dále buď upravuje olejem či lakem, kombinací obojího, anebo krycími barvami. Což znamená, při olejové úpravě je struktura dřeva otevřená, tím pádem dřevo může nadále pracovat, je to velmi přirozený efekt, který působí hodně jemně a hedvábně. U láku se struktura dřeva uzavře a takto vám ta postel zůstane barevně už na celý život. Působí to velmi lesklým dojmem. Pro fajnšmekry nabízíme úpravu obojího, což znamená, že se postel nejdříve naolejuje a potom se uzavře struktura lakem. V nabídce máme také pastelové krycí barvy. Přijďte se podívat do našeho showroomu na Starém Ransku na Vysočině. Rádi vás tu přivítáme a veškerý sortiment představíme. Těšíme se na vás.